Это фримены. Крекой, одно. Krekoj. Ten týpek je zaplej, přísám, že je zaplej nebo na kontroleru. On mi dal třeba 5 za firecam, insta 5 za firecam, on je full zaplej podle mě. Ne, já jsem prostě jako, že insta prostě umřel, kámo. Ne. Zapál prostě. Krekoj. Nepřistávám, kdyby ta hra nebyla nejvíc RNG, tak to bylo taky kvalnem. Tak koukali, to poslední hru na vás, my jsme když koukali, my jsme tam odhodli, aby Stormy Raid nekvalnul, vole. Jo, jsem viděl, jo, on by byl benchy, zapal. Prostě nám legit vyšla každá zóna far, movinga, vole, half zóna. Taky měli každý zóny far, kamo. My jsme každou hru měli 0 buildu, 50 HP první movingu, a nějak jsme to probili vždycky do top 3, úplně to neměli jako. Ale i minulý Dreamhack final jsem vyšel. To je last run, vyšlo nejvíc far. Tam měli prostě surge, že? Takhle jsme měli dva pary, ale vy jste chillovali. Ne, pak jsme byli skafli na shield, když jsme musel rotovat. Co je kurva za týpky? Jedno. Kvůli lock. Jde. 50 vibe. 90 crackle, na hit. 190, ne, 100, já jsem... Píčo, kámo, co to je za týpky zase? Dostal 190. Dobrý, jo. Kámo, ještě, že ta šedá pumpa dává max damage only. Jak on týp, jak viděl, co dělal Siko? Ty double okýnka, no mě tam resetoval, jak do p***o. Bo vole, carry by boost band. Ty no, mě, tak to nevím, dneska na tom Dreamhacku. To asi nemám rád, ne? No, jak asi jsem měl počít učet, no, podle mě. Jo, pojďme učet mě. Tam nikdo nikdo nemá lepší pumpu, mi chci říct. Tady je zelená. To jsem prostě týpek píče do chatu, že streamuje Dodo. Oh my god. Streamuje Dodo boosta. A já se pijám streamu, musím se koukat. Yes. Petr Skutík streamuje, tež. Big Peťo? Kam já jsem se díval dva týpek, on má prostě žvárkov drž se kam a má na green screenu nějaký. To jsem viděl v těch arenách, jsem dělal arén. Já jsem zrovna říkal, vole, že teďka stupám, že jsem lidu areny. A on mi dropl 6 subů, ani se stavím napsal. Sisko, hoď mi ty do areny, p***o, míníčka dvě, prosím. Já jsem hodil, vole. Co? Tak jsi mi hodil všechno ty debila. Aha. Čicko? Čicko. Dobrý, mám tady míníček. Tady ještě jedno. Tady mám přesně na prvního týpka. A mi to bavilo malinko víc pít. Mám pet, ale nikoho nevidím kvůli mlze. Pevané. Spedni. Dej boju. Mě se dali, jsme dali ten next dreamhack, prosím, jsem potřebuje 20 bodů last drum a my můžeme na landingu, vole. Jak se skapali to? Last drum na dreamhacku, EU. Dneska pali Lazru, my jsme nám to našli za 5 minut 30 sekund. No tak někdo psal, že jsme měli imino in-game Lazru. A někdo říkal. No to nenašlo prostě za nějakých vole 6 minut skoro prostě. A Benji mu to našlo samozřejmě. Nám to našlo taky, my jsme... Benji vole, followuje nás, když letíme prostě. To bylo boxu. Ne, on měl Insta 150 prostě, Mr. Sandwich na 50% sense. My jsme měli box na lepo, my jsme měli vůbec jako byl fajn, vole. Já jsem lenu, já jsem měl za 150. Tady do vony tady. Ta jedno, i kdyby byl v boxu s tebou, tak já bych tam prostě editl a zabil bych ho. No, tam by to bylo. Zrovna se na toho drepí nikdy, jindy borci. A to bad? Kdo si vzít minigun? Tady týpce, pojďte kinout. Já mám tu zlatou s***a, já vybím jak zmrt. ...41, furt vič. To jsou jenom dva, ne? Co si děláš,
Dobra. Kam co tady děláš zvuk pořád? Tak, tak jdem. Knock. No máš dole do píče. To je Beti, co měle. A kde ten Scar? A když přemýšlím, tak ten celou cashka bude stalknutý jak svině, ne? Když tam bude ležit strašně mít málo lidí toho čempa. Dobrá. No, to bude ležit stakli. Plus vole... Plus bude dream, ale plus, plus jako ty 50 pro... 50 co kvalno, to je tak z toho hráčů, no. Hej, mám to hráčů. Já mám dva pere. Ale to je to neku. Zajímám nějak velký BQ, ale... Máme dipče. Bacha, ať to se podkopou. To bude velký, podle mě. Dropneš nějakou high killovku a pak dáš hraj, budeš ležit čekat 27 minut. To můžeš. Tak co to nejší do píče. Nemůžu ho trefit, protože tady běh tocko. Tam mám do držky. Tam další trio. Pane, jdem na kámoše. Pereo, na nás, 70. Rozjetá, jsem tady. Nice. Pere další, pere další. Dojde. Máme za těma stroma, máme. Hledno. Hledno. A kde bylo, vole, tam od toho? Já jsem je neviděl. No tak jenom, oni byli někde, to prdele. Tam byl pere. Pedni. Hráš tryhard? Jo. Hráš tryhard na Raguste? Ne, teď se zrovna nesnažím. Máme jít jak Mongrel. Jak Skylar? Malinko právě. Všitko to p***lo. Všitko? Všitko, no, bohužel. Od té doby, co začala škola. To mám docela dlouho školu mine, ale ne ty p***. Vytáhla na Twitter, že máš do 7 nebo co vole minule. No. Ty vole. Ježiš, jak seš na tý soukromí, ne? No tak, pět minut týdně. A otevřel jsi tam dveře, jestli tam nebyl týpek? Tak u mě na kostu, on padl pryč, že proto tady nestavět. Nepadnu. Ne, jo, ono to bloklo. Tady nestavět. To padá? U boxe, ne, to všechno se to bude. Co ty dělá, ten restart? Kde ty tady white? 35 white. Peace. Dělaj prostý, ty. Máte bet? Ne, to není. Dáme týpek. Dáme celý trio. Tak, ale spolu se jakou bet. Já mám kvadrating. 41. 42, má jedno. Jsem podkop, ale. Jsem asi deadkingové, ne, nejsem. Další trio, tady jsem přijel. On má, on šel na tu. Tak prostě já jsem netkingové. No. Je double denka na tý light machine, nebo se to prostě. Pro mnou má jedno, má splashe prostě. Rekli? Kdo to nebo, borci? On má jedno. Borci, všechno se to dalo. On má... Kde se to? Puste, vole, fake info do če. Jo, dobrý, počkej. No tak vole, dám splashe. To je bol, jedno. Kámo, kde je? Bacha, další. Já podal 190. Ne, další, se spasem. Dobrý, já jsem tam. Počkej. Dobrý, já jsem boxnutý dole. Pojď, ne, já jenom písu. Ne, dobrý, já mě v boxu. Vyjíbaně skočí do tra... Au, já jsem dostal triplák za s tou kuretou, kamo. Kamo, to kde seš, ne, má barzenující strom, prostě mě v boxu. Co dělá? Čekuj mě. Mini, pojď ke mně, musíme to klačnout. Píču, má tady. Jak to dá Valorantu. Mě prostě šejkli. Falcon Rafa, sedu. Já mu tam sedí o tom turetu, p***o. Jak mě ho tam zakasou, ale... Mami. Kámo, aaa, mě dostrojou. Já mám nervy, prosím. Slicko, se p***o, slicko. Já potřebuji moc, vole, mi. A je to p***o. Taky. P***o, jak hrál, p***o. Ne, má se nic p***o. Aha, to je poslední trio. Ne, není. Ne, jsou dvě tria právě. Prostě ty tak si sedl na tu retu, vole, a půl mě sprayoval. Co?
Jedna syna tam nebyla. Na. To ti asi nebylo, ne? Sítko se to nebylo, brci. No, že ještě jedno solo někde. To je over. Je ten bush. Nevím, to na pole, jo. Jo. Tam jde se buildu. Na. Oh my god. Ty p***o, co měl. Pas. Vždycky se tady je borci, to dám. Dobrý. To klačkaš. Dobrý, on unokl. Žijete jenom solo všichni. Je to free. Je to free mini. Na. Vždycky se tady je borci. Nice. Kde unoklu? Jedna vena. Jeden na play. Full piece. No. Ne. Cicko. Cicko, to tady nedalo, borci.